Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina. Máme tu pokračování seriálu o umělé inteligenci a ten dnešní díl se bude věnovat tomu, jak všechno to, co jsme si řekli o Tesla autopilotu a neuronových sítích a tak dál, tak jak to všechno dát dohromady. To znamená, je to ta vrstva nad tím, ta softwarová. Tak pojďme na to. Chtěl bych jenom připomenout, jedná se o seriál a pokud jste neviděli předchozí díly, bude to možná pro vás složitý na pochopení, takže určitě tady vyjede seznam, doporučím nejdříve shlédnout předchozí díly. Tato prezentace vychází z Tesla Autonomy Day, kde se probíraly jednotlivý body toho autopilota a tato konkrétně byla prezentace, kterou přednášel Stuart, která se věnovala právě tomu softwaru pro umělou inteligenci. Stuart dřív dělal ve Facebooku, Microsoftu a všude se zabýval vlastně umělou inteligencí a potom dělal v Tesle, když tohle přednášel, jak vidíte, tak poměrně krátce po té přednášce tam skončil. Konkrétně tenhle jeho příklad se hodně věnoval implementaci Navigator on Autopilot, což je spojení všech těch věcí dohromady, to znamená umělé inteligence Tesly a zároveň vlastně mapových podkladů, navigace, že jo, aby tohle mohlo fungovat, tak musí dojít vlastně ke spojení všech těch systémů dohromady a už vlastně v tu dobu, kdy byla ta prezentace, tak na tomhletom systému Navigator on Autopilot bylo najeto přes 70 milionů mílí. Tesla využívá redundance senzorů, různých kamer, že radar, který teď už tam teda není, ale GPSka, mapy, samozřejmě vstupy z volantu, pedálu a tak dál, to všechno bere v potaz, to jsme tady už probírali. Z toho všeho dává dohromady něco, čemu Musk říká, že to mind of car, to, takový ten pohled, to, co to auto vlastně vidí, vypočítává vlastně v reálném čase, vytváří 3D prostor, který mapuje na tu obrazovku, aby ten člověk byl schopen vidět to, co chápe ta umělá inteligence. Tady je třeba příklad sledování chodců. To znamená, že když jde před váma chodec, tak kamera vlastně to vidí a samozřejmě detekuje z toho obrazu, že je tam chodec. Udělá to díky těm anotacím, které jsme si vysvětlovali předtím. Nicméně je důležité si uvědomit, že to není jenom chodec, který ho to detekuje, ale zároveň si to vlastně to auto uvědomí, že to je překážka v provozu, takže že to samozřejmě je něco, jako do čeho nesmí nabourat a přes co nemůže přejet, vlastně, že to je jako překážka, který se musí vyhnout. To samé vlastně dochází k pohledu z různých kamer, že jo? Takže to je to, jak jsme si právě vysvětlovali, že je tam to dvojí vidění, to znamená, že je schopen určitě nějakou vzdálenost a tak dál. A plus samozřejmě tam dochází k mixování senzorů i třeba toho ultrasonického, když je to v větší blízkosti, anebo radaru, když je to ve větší vzdálenosti, pokud to auto je tím radarem jako vybavený. No a důležitý je, že vlastně ta Tesla se snaží jako pochopit, kam vlastně jdeme, jo? Kterým směrem, nebo teda ten chodec vlastně, kterým směrem jde, aby právě předvídala to chování a mohla na základě toho nějakým způsobem zareagovat. No a teď si ukážem, jakým způsobem teda Tesla pokračovala v tom vytváření té funkce Navigator on Autopilot. Jako první krok právě je to, že sledují vlastně chování řidiče, to znamená, to je právě to, jak ta umělá inteligence, jak jsme si říkali, že je schopná vlastně sledovat ty řidiče, sledovat to chování a vlastně učit se od těch řidičů, takže nejdřív oni sledovali, jakým způsobem se chovají řidiči, když jedou po dálnici, protože ten Navigator on Autopilot je o tom, že on je schopen odbočit, předjíždět a podobně, takže ta umělá inteligence nejdřív musela sledovat, jakým způsobem to vlastně řidiči dělají. Následně na to potom to bylo nasazené v funkci Shadow Mode, to znamená v tom druhém procesoru, v té druhé části toho procesoru, který neběží aktivně, jako pro ten výkonovou část té práce, ale pro to, aby se trénoval, takže tenhle ten druhý procesor vlastně si trénoval to, že chce předjet, že chce odbočit a byl vlastně konfrontovaný s tou realitou, že mu tam jezdili různě auta a podobně. Takže on musel přijít na to, jakým způsobem to udělat tak, aby to fungovalo. A až teprve, když tohle bylo vytrénovaný, tak Tesla přejde na nějaký kontrolovaný nasazení, kdy to dá vlastně nějakým limitovaným beta testům k dispozici a ty to testujou. A až teprve zase, když to je otestovaný v tomhletom úzkým kruhu, tak pak to teprve jde do masového nasazení, což je mimochodem přesně teď ta chvíle, ve který je vlastně ten full self-driving, ten city street, to znamená to ježdění v těch městských aglomeracích, to, co vidíme na těch videích z Ameriky, tak to je přesně ta beta test fáze u pár vyjmenovaných řidičů, kde je to vypuštěný vlastně ven. Potom následuje samozřejmě validace toho, jestli se to ty úpravy, které oni tam dělají, tak jestli jdou správným směrem, jestli vlastně se blíží k těm lidským schopnostem nebo naopak vzdaluje. Díky, že sledujete moje video. Pokud se vám líbí, jak to dělám, pak mě nejlíp pomůžete podporou na Patreonu. A to se děje na vlastním hardwaru. Tady mimochodem taková malá odbočka. Tohle bude patrně velmi pravděpodobně ta jedna ze zásadních věcí, která bude teďko na tom AI Day toho 19. srpna oznámená, to ten projekt Dojo, tak to by mělo být právě ten čip, který si Tesla vyvine sama právě na to, aby byla schopná jako validovat a testovat tu umělou inteligenci. Následuje potom masové nasazení té technologie, což se přesně stalo u toho Navigator Autopilotu, ale to, co je důležité říct, je to, že ze začátku vlastně to nasazení je takový, že nejdřív to musíte potvrdit, to znamená, že ta umělá inteligence jako si říká, hele, teď bych asi jako chtěla předjet a tak dává jako najevo, že teda byste měli předjet a máte zmáčknout vlastně jako páčku, abyste to potvrdili. Když to uděláte, tak ona to udělá. To znamená, že je tam zase takový mezistupeň kontroly, kde ona zase si sbírá zpětnou vazbu od těch řidičů, jestli to dělá dobře. Mimochodem, teď jsme přesně ve stejné situaci v Čechách, kde pořád ještě je potřeba potvrzovat vlastně odbočení, že přejetí toho Navigator Autopilotu, sjetí už dělá sám, ale třeba ve městě zase na zelenou, že jo, tak víte, že on vidí tu zelenou a stejně vy musíte jako plynem potvrdit, že to je zelená, že má jet, tak to je přesně proto, že vy vlastně tím učíte tu umělou inteligenci, že si to myslí správně, že vlastně ano, tohle je opravdu zelená, jeď. Pokud byste šlápli na brzdu, tak jasně dáváte ty umělé inteligenci najevo, že něco udělala blbě a že teda tady se jako jet nemělo. Teď samozřejmě neustále sbírají data, takže už mají přes 9 milionů úspěšných odbočení jako nebo přejetí vlastně z pruhu do pruhu tady v této době potom nasazení. A takže jako jsme ready, si říkají vlastně ve chvíli, kdy to testujou a pak to můžou vlastně přepnout do toho, že už není potřeba to potvrzování a že už to vlastně jako začne dělat samo, což přesně v Americe takhle už je vlastně od prosince 2018 v Čechách do dneška, do roku 2021, vlastně to ještě furt není teda. Už mají, jako v tu dobu, kdy to přednášel, tak říkal, že měli vlastně přes 100 tisíc za den těch změn směru jízdy, což prostě zase dává ty umělé inteligenci jenom víc a víc dat a ona je zase v tom lepší a lepší. Čili datové učení toho Navigator Autopilotu, tak tady vidíte, jak ty prostě míle rostou a jak samozřejmě zase tím se krmějí ty data, tím je to lepší a lepší, to, co jsme si všechno říkali v těch předchozích dílech. A to, co je strašně důležité tady zmínit, že všechno tohleto se stalo z nula nehodama, to znamená, ta implementace byla vlastně flawless, jak se říká anglicky, že bezchybná. Takže to by bylo všechno, co se týče toho softwaru. A příště si uděláme závěrečnou prezentaci z toho Autonomy Day, což Musk představil vlastně vůbec tu vizi toho robotaxi. Takže to by bylo, jak říkám, pro dnešek všechno. Já vám děkuju moc za vaši pozornost. Určitě bych byl rád, pokud byste se vám líbilo to, co dělám, jestli byste mě mohli podpořit nějakou formou, ať už prostě třeba si koupit merch v shopu nebo přes Patreon, nebo alespoň lajkem, odběrem, nebo sdílením toho videa na sociálních sítích. Děkuju moc za vaši pozornost a ať vám to proudí.